Very beautiful Zdeněk Krypka. Very beautiful Kleška. Rybka, nasad si tu helmu, ty vole! Tak pojď, vole. Hej, připraš si kameru. Zastavu to more, lepší je. Udolím. To jak jsme jeli minule, no. Nejedeš, já to nechci s tebou. Ano, je no jo, dáme. Sorry. Ty pičo. Ten na mě se má GoPro. Máš to na to jo? Já jsi prděl. A mě se smál. Co to je za jízdu, ty vole? Ale viděl jsem ho tam někde. Počkáme na ní, ne? Jděte do prdeku, tam to pak se hromadí kola nahoře. Tak to nemají komu podat to kolo a já tady nemůžu. To lepší, když pojedete. Ej, vidíte, prosím, nervní lidi, co musí v sobotu do práce. Jsou nepříjemný. Také skončíte, když nebudete chodit na střední školu, pak na vysokou, tak budete dělat na vleku, budete na každý bajkery píč, pak vole jsou v práci. Můžete si prostě vlek, tak uděláme selfie. No. Rybka hadí a ty pinky. Usmějte se. Ty jsi zase negativní, ty vole. Rybka chce dostat. A kdo nezaplatí, tak ho schodíme dolů.